Dobrý den, minule jsme mluvili o buněčném cyklu a dneska se podíváme na to, jak se během buněčného cyklu mění chromozomy. Je to úplně maximálně zjednodušené, takže pro ty, kteří chtějí odbornější výklad, tak tady tohle ani neposlouchejte. Takže jenom pro zopakování buněčného cyklu. Buněčný cyklus se skládá ze 4 fází. Je to G1 fáze, tady je S fáze, potom G2 fáze a potom je to dělení, kdy to dělení může být dvojí, může to být mitóza nebo meióza. No a já tady mám několik chromozomů, konkrétně 4, 2 páry chromozomů. Když mluvíme o tom, co je to chromozom, tak už jsme si říkali mockrát, že chromozom je vlastně informace, je to DNA, deoxyribonukleová kyselina. Chromozomy se vyskytují u člověka v párech, takže tady mám jeden chromozomový pár a tady mám druhý chromozomový pár. Kdybych chtěla tady ukázat lidskou buňku, tak bych takovýchhle párů tady musela mít 23, protože člověk má 46 chromozomů, nebude taky 23 párů chromozomů. No a teďka ještě než začneme mluvit o tom, jak se ty chromozomy mění, tak si ještě připomeneme, co mají ty chromozomy v tom páru společného a čím se liší. Takže já si tady vezmu ten jeden chromozomový pár. A v tom páru vždycky jeden člen, to znamená třeba tento chromozom, má obě chromatidy, obě poloviny má úplně stejné. Obě chromatidy nesou stejnou informaci. Takže když tady mám informaci o rovných vlasech, tak tady budu mít informaci o rovných vlasech. Když tady mám informaci o zelených očích, tady budu mít informaci taky o zelených očích. Když vezmu oba dva, když vezmu ty párové, tak ta informace na obou je hodně podobná, ale nemusí být úplně stejná. Asi nejlepší ukázat na příkladu, takže třeba mám tady krevní skupinu, takže už jsem říkala, že na tom jednom chromozomu vždycky dvě půlky jsou, dvě ty chromatidy jsou úplně stejné, takže když mám tady krevní skupinu A, tak tady mám taky krevní skupinu A, ale v tom páru tady mám zase oblast pro krevní skupinu, ale tentokrát to může být buď krevní skupina A, nebo jako jsem si zvolila tady, je to krevní skupina B. Jo, takže ty chromozomy v tom páru mají hodně podobnou informaci, ale ta informace nemusí být úplně shodná. Mám tady zjednodušené chromozomy, všechny mají tady tenhle ten tvar X typický, který známe pro chromozomy, ale v tomhle tvaru se vlastně vyskytují chromozomy pouze při dělení, při meióze, tady, nebo mitóze, tady v tomhletom úseku. Jinak jsou většinou v podobě chromatinu, ale takhle je to prostě jednodušší, takže si to ukážeme, jako kdyby v podobě chromozomu byly celou dobu toho buněčného cyklu. Ale teda většinou takhle nejsou, tak vypadají takhle jenom v období toho dělení. Ale jako pro náš zjednodušený výklad si myslím, že to bude jako ideální. Tak, začneme v G1 fázi. Takže v G1 fázi, to znamená tady v tomhletom okamžiku nám buňka vznikla. Tady vznikla rozdělení nějaké původní buňky. A v tuhletu chvíli ty chromozomy se vyskytují v téhleté podobě. Nemusím si, jak to tady podaří nastavit. Kdy vlastně z toho chromozomu se v té buňce nachází jenom jedna ta chromatida. Musím to tady. Jo, takže v téhleté podobě jsou chromozomy v G1 fázi. Jak se rozdělilo od té původní buňky, tak vždycky máme jenom jednu chromatidu. A když ten život buňky postupuje do S fáze, tak v S fázi víme, že probíhá replikace, vlastně takové kopírování, takže ta DNA se skopíruje a to, co je tady na té jedné chromatidě, tak se překopíruje tady na tuhletu druhou chromatidu. A tím už dostáváme takový ten typický tvar toho X, nebo ty dvě poloviny toho chromozomu jsou úplně stejné. Máme tam vlastně vzor a kopii. Takže tohle to proběhne po S fázi. V G2 fázi se, co se týče množství té DNA, ten chromozom nemění. To kopírování probíhá tady v té druhé fázi. Kusek nahoru. Takže to kopírování probíhá tady v té druhé fázi, která se nazývá S fáze. To je kopírování DNA. Od té doby už ty chromozomy mají obě dvě chromatidy. Tak potom máme G2 fázi, no a potom se dostáváme k dělení. Dělení buňky může být dvojí, buď teda meióza nebo mitóza. My si nebudeme přesně popisovat, jak tenhle cyklus probíhá. Nás hlavně zajímá ten výsledek, nebo o co tam vlastně jde, ten princip. Takže začneme meiózou. Při meióze se ty chromozomy postaví vedle sebe. Takže když se buňka chce dělit meiózou, tak chromozomy se staví takhle do téhleté podoby. To znamená, že jsou takhle po dvojičkách, vždycky ty páry se nacházejí v buňce vedle sebe.
a zachytí se na vlákna cytoskeletu. Ten cytoskelet se zapojí tady přibližně do prostřed toho chromozomu. A díky tomu, že ten cytoskelet táhne ty chromozomy vždycky k jednomu pólu buňky, tak nám vzniknou v tuhletu chvíli dvě buňky nebo dvě jádra, s tím, že původní počet chromozomů byl 4 a když se na to teďka podíváme, tak tohle jádro má 1 a druhý, takže má 2 chromozomy, tenhle má 1 a druhý, takže má taky 2 chromozomy, to znamená, že v těch nových buňkách ten počet chromozomů bude poloviční. Počet chromozomů se při meioze redukuje na půl. Tím pádem taky polovina těch znaků, které tam byla, tak je pro tu nově vzniklou buňku ztracená. Takže když tady máme třeba, že ten, tady byla nějaká informace třeba pro velikost nohy 42, tak tady tahle ta buňka, která tady vznikla, tak informaci pro velikost nohy 42 prostě nemá, protože ta informace šla tady do té druhé poloviny a tady je informace pro velikost nohy 38. Jo, to jsou všechno prostě jenom takové úplně zjednodušené, jenom prostě, abyste pochopili ten princip. A proč musí meioza probíhat, nebo k čemu je to dobré, tak je proto, že tímhle způsobem vznikají pohlavní buňky. A když potom ty dvě pohlavní buňky se spojí, takže tady budeme mít jednu pohlavní buňku s polovičním počtem chromozomů se dvěma, přidáme k tomu nějakou jinou buňku se dvěma chromozomy, tak budeme mít 4 chromozomy, jako byl ten primární počet těch chromozomů, takže proto se musí ten počet chromozomů zredukovat. Tak, takže meioza vznikají pohlavní buňky a počet chromozomů se redukuje na půl. Druhým typem dělení je mitóza. A při mitóze ty chromozomy se řadí jinak. Mitóza je teda děj, kdy vznikají normální tělní buňky. Mně se to tady asi nepodaří všechno naskládat. Prostě při mitóze se ty chromozomy takhle poskládají do jedné řady. Mně se to tady všechno nevejde. Tak aspoň trošku snad to vidíte, že se chromozomy poskládají do jedné řady. A zase dojde k tomu, že se zachytí tady uprostřed, se nám zachytí vlákna cytoskeletu, takže takhle na obě dvě strany jsou zachycené vlákna cytoskeletu. No a tentokrát dojde k tomu, že ty chromatidy se oddělí, takže já to musím roztrhnout, doufám, že se mi to podaří. Takže při meioze dojde vlastně k tomu, že ty chromozomy se rozpůlí, takhle roztrhnou všechny 4. Tak a poslední. Takže v tuhleto chvíli, když proběhne meioza, když proběhne tohleto dělení, mitóza je teda dělení, kterým vznikají tělní buňky, takže když skončí mitóza, tak já mám zase dvě jádra nebo dvě nové buňky a když se na to podíváme, tak obě dvě ty buňky mají stejnou genetickou informaci, takže tam nedošlo ke ztrátě žádných znaků. Tak, jde jenom o to, jo, takže máme stejný počet 1, 2, 3, 4, tady máme 1, 2, 3, 4, takže máme jako původní buňka měla 4 chromozomy, tak ta nově vzniklá má zase 4 chromozomy, nebo ty dvě nově vzniklé mají zase 4 chromozomy, ale s tím, že mají jenom tu jednu chromatidu. To nám nevadí, protože když tahle buňka půjde do buněčného cyklu, tak v S fázi si zase tu druhou půlku dokopíruje. Tímhle tím způsobem teda vznikají tělní buňky a ta genetická informace zůstává stejná. Ještě si to jenom ukážeme, ať tomu úplně jako všichni rozumí. Takže teďka momentálně si tady nechám jednu tu buňku. Ta jedna buňka je teď momentálně v té G1 fázi, tady v tomhletom, takže v tomhle chvíli tady skončila ta mitóza, nastoupí G1 fáze a když se ta buňka dostane do S fáze, tak už jsme říkali, že dokáže skopírovat tu svoji genetickou informaci, takže si dokopíruje tady k tomu tu druhou půlku. Já už to nedokážu teďka slepit, bych si musela vzít izolepu, ale představíte si všichni, že ta buňka dokopíruje svoji genetickou informaci a tím pádem mám buňku, která je vlastně úplně stejná, jako byla ta buňka předchozí. Tak, takže jenom jsem vám chtěla ukázat, abyste pochopili ten princip, co se děje s chromozomy během buněčného cyklu a čím se liší mitóza, meióza, co se týče právě buněčného cyklu, typu buněčného dělení. Takže já se s vámi pro dnešek loučím a těším se příště. Naschledanou.